Makej, tak jsme tě nikdy běžet neviděli. Pánci, makej! Rozhodčí Janota právě zahájil poslední zápas v základní skupině. Je tam David Hor. Hráči Tatranu Hostinné mohou jít domů. Perfect. Did you get the support?
Pojď se ti bránu, ta osmička, dej to tam. On dva vajíry nahraje, to je. Tempo Praha! Tempo Praha! A nějak žije taky. Můžu střídali velkýho dobrýho. To je střídal, on se střídal sám. To je střídal sám. A dál? A dál? A dál? Bolí noha? Obě. Vy jste jako, vy jste odpadní? Jak to, že mě už drát go? Nevím. A ono na tomu je tam teďka. Zápas mezi Tempo Praha a Dortmund Kiev skončil bez brany. A dneska jsou již to spinálový duel, ještě bude hraní Kosmonosy a Tempo Praha.